Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma a tibetská exilová vláda vyjádřili zármutek nad úmrtím arcibiskupa Desmonda Tutua. První osobní audienci od začátku epidemie COVID-19 udělil jeho svatost Dalajláma tibetskému exilovému prezidentovi Siťongovi Pempovi Tseringovi. Čínské úřady nechali strhnout 30-metrovou sochu Buddhy a odstranili 45 modlitebních mlýnků v okrese Dhago v Tibetu. Tibetský mnich, zatčený čínskými úřady, je v současné době nezvěstný. Čínské úřady zřídily v okrese Nakču v Tibetu novou sledovací jednotku. Tibetský ochránce životního prostředí, vězněný čínskými úřady, je podle dostupných informací v kritickém stavu. Čína odsoudila svévolně zadrženého tibetského učence k 10 letům vězení. Jeho svatost Dalajlama a tibetská exilová vláda blahopřáli nově jmenované zvláštní koordinátorce pro tibetské záležitosti v USA Uzře Zejaové. Stížnost švýcarských organizací pro podporu Tibetu na Mezinárodní olympijský výbor byla přijata k projednání. Tibetané a příznivci Tibetu po celém světě si připomněli 32. výročí udělení Nobelovy ceny míru jeho svatosti Dalajlámovi a Mezinárodní den lidských práv. Jeho svatost Dalajlama a tibetská exilová vláda vyjádřili zármutek nad úmrtím arcibiskupa Desmonda Tutua. Ve svém kondolenčním dopise dceři arcibiskupa, reverendce Mbho Tutuové, jeho svatost Dalajlama vzpomínal na svého duchovního bratra a dobrého přítele jako na skutečného humanistu a oddaného obhájce lidských práv. Předseda tibetského exilového parlamentu a exilový prezident Siťong Pempa Tsering označili odchod arcibiskupa za nenahraditelnou ztrátu a zmínili, že jeho odkaz nám bude trvalou inspirací. Pracovníci ústřední tibetské správy uspořádali 27. prosince 2021 společnou modlitbu k uctění památky arcibiskupa Desmonda Tutua. Tibetský duchovní vůdce jeho svatost Dalajláma udělil osobní audienci tibetskému exilovému prezidentu Siťongovi Pempovi Tseringovi. Byla to první nevirtuální audience jeho svatosti od začátku pandemie COVID-19 a současně první přijetí Siťonga Pempy Tseringa od jeho zvolení prezidentem v roce 2021. Podle dostupných informací nechali čínské úřady strhnout 30-metrovou sochu Buddhy v okrese Dhago v tradiční provincii Kham v Tibetu. Místní Tibetané byli rovněž svědky odstranění 45 obrovských modlitebních mlýnků, umístěných nedaleko kláštera Dhago, a spálení modlitebních praporků. Bronzová socha vznikla díky velkému úsilí a štědrým finančním příspěvkům Tibetanů žijících v okrese Dhago. Náklady na její stavbu činily 40 milionů juanů, tedy přibližně 139 milionů českých korun. V roce 1973 zasáhlo okres Dhago silné zemětřesení, které způsobilo rozsáhlé škody a jehož následkem zemřelo několik tisíc osob. 30-metrová socha Buddhy byla vztyčena 4. října 2015 na ochranu obyvatel před budoucími přírodními katastrofami. Navzdory tomu, že ke stavbě sochy byla vydána potřebná povolení, měli nyní čínští úředníci námitky vůči jejím velkým rozměrům. Tibetský mnich Tenzin Dargye údajně zmizel poté, co ho čínské úřady v září roku 2020 v Tibetu v okrese Seršul svévolně zatkli a uvěznili. V současné době je jeho fyzický stav neznámý. Tenzin Dargye z kláštera Barong v okrese Kardze v tradiční tibetské provincii Kham byl spolu s dalším neidentifikovaným mnichem zatčen čínskými úřady, když se odmítli zúčastnit oslavy 70. výročí takzvaného mírového osvobození Tibetu. Podle dalších zpráv byl Dargye vzat do policejní vazby poté, co u něj byla nalezena vyobrazení jeho svatosti 14. Dalajlámy a mnohé další politicky citlivé materiály v jeho mobilním telefonu.
Spolu s ním bylo zřejmě zatčeno i několik dalších mnichů. Zatímco zesiluje čínská kampaň proti jeho svatosti Dalajlámovi a dochází ke stále většímu omezování svobod Tibeťanů, je Dargye posledním z dlouhého seznamu Tibeťanů, držených čínskou vládou v izolaci a podrobených nucenému zmizení. Úřad veřejné bezpečnosti v okrese Nakchu v Tibetu zřídil novou jednotku pro digitální sledování a místní Tibeťané zaznamenali zvýšené sledování svých online aktivit. Jednotka se údajně zaměřuje na Tibeťany, konkrétně na stranické kádry, literáty, akademiky a osoby, které jsou podezřelé z případných takzvaně ilegálních online aktivit. Pravidelně je kontroluje a monitoruje jejich každodenní telefonní hovory a další komunikaci, včetně obsahu sdíleného na sociálních sítích a v diskusních skupinách. Panují obavy, že se tento monitorovací model elektronického policejního státu, zavedený v okrese Nakchu, brzy rozšíří v celé takzvané tibetské autonomní prefektuře. Tibeťan Dongye z okresu Nakchu v Tibetu je údajně ve stavu blízkému smrti. Jeho špatný zdravotní stav je důsledkem zranění způsobených dlouhodobým mučením ve vězení a zdroje ho označují za kritický. Dongye byl obviněn z předávání informací Tibeťanům v exilu o protestu proti těžbě v Tibetu v okrese Diru a v roce 2018 byl zatčen za vyzrazení státního tajemství. 50letý podnikatel byl aktivním ochráncem životního prostředí. Po zatčení byl držen v izolaci a byl také dlouhodobě podroben násilnému zmizení. Teprve nedávno se zjistilo, že Dongye je zadržován ve věznici v okrese Diru. Není známo, že by byl odsouzen, ale ve vězení nadále zůstává. Čínské úřady v okrese Ngava v Tibetu odsoudili v tajném procesu k 10 letům vězení mnicha a uznávaného učence Go Sherab Gyamtsa. Příslušníci čínské státní bezpečnosti ho uvěznili 26. října 2020 za pokojné vyjádření názorů. Od té doby byl držen v izolační vazbě. Go Sherab Gyamtso je vysoce vážený buddhistický mnich, učenec a pedagog, uznávaný pro své otevřené postoje a aktivity zaměřené na ochranu a zachování tibetského životního prostředí, náboženství, jazyka a kultury. Náměstkyně amerického ministra zahraničí, odpovědná za otázky civilní bezpečnosti, demokracie a lidských práv, Uzra Zejaová, se stala novou zvláštní koordinátorkou pro tibetské záležitosti vlády Spojených států amerických. Jeho svatost Dalajlama a zástupci ústřední tibetské správy jí zaslali dopisy s blahopřáním. Jeho svatost Dalajlama vyjádřil naději, že se jí podaří významně přispět ke zlepšení situace tibetského lidu a uvedl, že se těší na osobní setkání a diskusi o otázkách, ve kterých může být její podpora a iniciativa nápomocná. Blahopřejný dopis zaslal jménem Tibeťanů žijících po celém světě také Sityong Penpa Tsering a předseda tibetského exilového parlamentu. Sityong Penpa Tsering při komunikaci s novináři vyjádřil vděčnost prezidentu Bidenovi a ministru zahraničí Antonymu Blinkenovi. Sityong jmenování zvláštní koordinátorky uvítal a uvedl, že se těší na spolupráci při hledání konkrétního řešení čínsko-tibetského konfliktu. Jmenování Uzry Zejaové do nové funkce oznámil 20. prosince 2021 americký ministr zahraničí Antony Blinken. Ihned po svém jmenování se zvláštní koordinátorka poprvé oficiálně setkala s tibetským exilovým velvyslancem pro Severní Ameriku Namgyalem Chedubem. V roce 2021 podali 4 organizace pro podporu Tibetu sídlící ve Švýcarsku stížnost v souvislosti s porušením pokynů Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj. Dopustil se ho údajně Mezinárodní olympijský výbor, když přidělil pořadatelství zimních olympijských her v roce 2022 Číně. Po důkladném posouzení stížnosti navrhlo v prosinci 2021 švýcarské národní kontaktní místo OECD, že zahájí mediační proces mezi stěžovateli a odpůrcem. Organizace pro podporu Tibetu ve své stížnosti uvedly, že několik sponzorů, partnerů a dodavatelů zimních olympijských her v roce 2022 má přímé či nepřímé vazby
na pracovní tábory ve východním Turkestánu. Stěžovateli jsou Sdružení Švýcarsko-tibetského přátelství, Sdružení tibetské mládeže v Evropě, tibetská komunita ve Švýcarsku a Lichtenštejnsku a Sdružení tibetských žen ve Švýcarsku. Na 10. prosinec 2021 připadlo 32. výročí udělení Nobelovy ceny míru jeho svatosti 14. Dalajlámovi. Pod vedením ústřední tibetské správy si ho připomněli Tibetané po celém světě. Během oficiální ceremonie u příležitosti oslav výročí pořádané v centru tibetského exilu v indické Dharamsale tibetská exilová vláda a tibetský exilový parlament ocenili význam celoživotního odkazu jeho svatosti Dalajlámy pro nastolení míru ve světě a jeho neúnavné úsilí o obnovení svobody v Tibetu. Připomněli také utlačované Tibetany, kteří žijí v Tibetu pod čínskou nadvládou. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Dže Če.